Krásný den, já bych vám dneska chtěla ukázat, jak si vyrobit takovýhle náramky na osnově, abyste se doma nedudili. Jestli se koukají nějaký holčičky ode mě z kroužku, tak je zdravím. Možná tady ukážu i ty vaše výtvory. A teď jak to bude vypadat? Bude to vypadat asi takhle. Já doufám, že to teďka dobře uvidíte, protože zatím natáčím poprvé, tak snad to bude nějak vypadat. A jedná se vlastně o to, že my si uděláme osnovu, a potom na tu osnovu budeme navlíkat korálky, tak jako když se tkají třeba koberečky. A je to úplně jednoduchá technika a seženete na ní strašně snadno všechny potřebné věci, takže si myslím, že i když teďka jste třeba doma a máte nějaký základní materiál, tak si to můžete vyrobit. Co teda budeme potřebovat? Budeme potřebovat takhle takové korálky různých barev. Já kupuju většinou takový spíš menší, hodí se vám korálky velikosti osmičky, šestky nebo klidně i menší. Záleží na vás a třeba na vaší pokročilosti, nebo taky na tom, co máte doma. Potom budete potřebovat karton, jako karton se dá využít třeba zadní část bloku nebo nějaký kousek krabice. Budete potřebovat kostkovaný papír, abyste si udělali návrh. Potom bavlnku nebo nějakou silnou niť na napnutí těch osnov, jak to máme třeba tady. A potom budeme potřebovat jehlu na korálky. Jehla na korálky je možná tak jediná věc, kterou si myslím, že nemá každý běžně doma. Je to taková úplně tenoučka jehlička a dá se běžně sehnat v korálkách, možná i v nějakých větších výtvarných potřebách ji budou mít. A potom použijete buď klasickou niť, vlasec, anebo nejlepší je takováhle nymonit. Ta nymonit se prodává taky v korálkárnách a je to úplně běžný sortiment. Já tedy ještě budu používat takhle filcovou podložku, aby mě ty korálky neutíkaly, ale není to nutné, když nemáte doma. Jako první krok, který si uděláme, je návrh. Já vám teď ukážu, jak si ten návrh udělat, abyste měli ten vzor takovej, jaký potom chcete na tom náramku. Tak, teď si povíme, jak udělat ten návrh, který je základem úspěšného výrobku. Ze začátku je potřeba se rozmyslet, jak chcete ten nárameček široký. Takže třeba tady máme náramek jenom na tři korálky, i tak se s tím dá udělat jako moc krásný šperk. Nebo můžeme mít takhle na pět korálek, ten už je trošičku složitější nebo na díl, ale dají se zase vymyslet náročnější vzory. Já potom jsem tady dělala takhle korálkový náramky, které jsou vyloženě široký a už mají ty vzorečky náročnější. To si myslím, že je lepší se do toho pouštět, až pochopíte třeba na tom prvním výrobku ten princip výroby. Ukážeme si, jak udělat ten návrh třeba tady na tom na pět. Tady ten náramek na pět má vlastně takový kosočtverce na sobě, který na sebe navazují. Aby jsme udělali ty kosočtverce, tak je potřeba mít vždycky jeden korálek uprostřed. Tím pádem musíme mít lichý počet korálek. Jo? Takže když chceme vlastně mít takhle ten kosočtverec, tak si ho takhle můžeme vykreslit do té mřížkované osnovy. A potom tam doplníme ty další barvičky. Tak. Jo, vidíte, že pracuju jenom s pěti linkama. Mám vlastně první mezeru, druhou mezeru, třetí, čtvrtou a pátou. Jo? To je první, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, ale na to budu potřebovat napnout osnovu raz, dva, tři, čtyři, pět, šesti těch bavlnek. Jo, to je důležité si uvědomit. No ale teďka nejprve je potřeba si to pořádně rozkreslit. Takže já se takhle rozkreslím ten návrh. Vlastně jsem si nakreslila ty kosočtverečky oranžově a všude okolo to udělám nějakou jinou barvou, aby se mi to nepletlo, já mám zelenou. Tak. A teď vlastně vidím, jak ty korálky budou za sebou se navlíkat. Jo? To je takový základní návrh, podle kterého já potom budu tkat. Teď, když mám připravený ten návrh,
tak si připravím ten karton, na kterým budu tkát. Karton je takhle, vypadá takhle. Já si tady nastříhám, to už mám předstříhaný, zářezy, na který potom napnu takhle ty osnovy. Jo? Když chci mít na 5 korálek, jako je třeba tady, tak jak jsem teďka říkala u té výroby návrhu, tak potřebuju 6 těch zářezů, abych mezi to mohla navlíknout nebo natáhnout 6 těch bavlnek. Jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A mezi 6 bavlnkama je jenom 5 dírek. Takže já si vezmu bavlnku. Začnu tady někde, prostě, abych měla dost dlouhý konec na jedné straně a vždycky půjdu na protější dírku, zase na protější, takhle si natáhnu ty osnovy. Tak, šup. Na druhé straně vlastně mám volný ten konec a zavážu ho za ten druhý konec. Jo, udělám 2 uzlíky. Je potřeba, aby to bylo dostatečně napnutý a odstřihnu. Tak a teď si navlíknu nymonit a můžu začít korálkovat. Teď už mám všechno připraveno na to, abych se mohla pustit do práce. Mám tady návrh, kde mám všechno rozkresleno, jak budu postupovat. Mám tady nachystané korálky, mám nataženou osnovu a mám jehlu, ve které mám napnutou nymonit. Já si teďka, aby se mi dobře pracovalo, tady takhle udělám takový zářez na boku, do kterého si zaseknu tu nymonit. A teď se podívám, jak to mám na tom návrhu rozkreslený. Takže tady mám budu začínat z téhle strany, takže 2 korálky zelený, 1 růžovou a zase 2 zelený. Takže vezmu zelený korálky, 2 zelený, 1 růžová, zase 2 zelený. Je důležitý, aby ty korálky měly stejnou velikost nebo aspoň přibližně stejnou. Jo, vidíte to tady. Jo, mám 2 zelený, 1 růžovou a 2 zelený. A teď projedu jehlou pod tou osnovou. Jo, takže mám jehlu úplně u kartonu a nad tím mi jde ta osnova. Projedu to takhle zpátky. A teď si dám každou korálku mezi vlastně do jedné té mezírky. Tak. Vidíte to, jo? Teďka v každé té mezírce mám jenom 1 korálku. Ze začátku se to dělá dost špatně, potom se to bude dělat líp, protože už vlastně se šířka těch osnov přizpůsobí. Teď vlastně nad osnovou protáhnu tou jehlou dírky těch korálek. Jo, vidíte, že teď mám jehlu nad osnovou. Já nevím, jestli tady na tom videu je to úplně zřetelný, ale prostě nejdřív mám osnovu a nad tím je ta jehla. Jo? Zkontrolujete si to, že mezi těma korálkama vám ta jehla bude prosvítat. Teď to stáhnu a tím, že jednou jsem jela pod a zpátky nad, tak se to krásně takhle zafixuje na tu osnovu. Jo? Dotáhnu, to je důležitý, a jdu na další řadu. V další řadě mám 1 korálku zelenou, 1 růžovou, zase 1 zelenou, 1 růžovou, 1 zelenou. Tak jdu na to. Tak, 1 zelená, 1 růžová, teď zase 1 zelená, růžová a zakončím zelenou. Jo, mám takhle navlíknutých 5 korálek. Sjedu. A zase provlíknu pod osnovou jehlu, protáhnu na druhou stranu ty korálky. Teď už nemám takový problém, aby se mi dostala každá korálka do jedné mezírky, protože už jsou ty šířky těch mezer docela přizpůsobený té korálce. Pěkně to přimáčknu, stáhnu a teď zase jehlou nad osnovou provlíknu ty korálky. A
až si uděláte ten náramek tak, jak potřebujete dlouhej, aby vám to vlastně šlo natočit na ruku, zhruba takhle, abyste tam prostě měli jenom kousek, tak si to odstřihnete, vlastně tady takhle na té osnově to rozstřihnete a zůstanou vám takhle korálky a z toho budou trčet bavlnky. Ty bavlnky vždycky si rozdělíte na dvě sousední, tak jak já to mám tady, a svážete je spolu k sobě. Jo? Vždycky si vezmete takhle dvě a uděláte tam uzlík mezi nima. Nebo dva, ideálně dva uzlíky. A zbyde vám tam i ta nymonit, tu normálně zavážete k tomu. Jakmile si to takhle rozdělíte na dva uzlíky, tak si potom rozdělíte ty pramínky tak nějak rovnoměrně na části, zapletete z toho copánek, to je ideální si to třeba spínacím špendlíkem nebo normálním špendlíkem připíchnout na nohavici od kalhot a můžete plést na koleni ten copánek, aby vám to neklouzalo tak jako mě tady, akorát já vám to chci ukázat, takže si to nemůžu teď nikam připíchnout, ale prostě zapletete si copánek a na konci to jenom prostě takhle zavážete na uzlík. Jo? A máte náramek. Kdyby vám vyšly ty konce třeba hodně krátký, jako mám já tady, tak to můžete k té ruce přivázat rovnou. Ono to zase tak nevadí. Jo? A máte krásný náramek hotový. Jenom tak pro zajímavost, já jsem tyhle náramky dělala, když mě bylo asi 12 a pořád je mám, dlouho jsem je nosila, teď už teda to tak nevyužívám, ale tím chci říct, že jsou fakt odolný tím, že vlastně tam máte tu bavlnku a provlíkáte to buď vlascem nebo tou nymonití, tak ono to vydrží i nějaký koupání nebo nějaký delší nošení a když si to teďka vyrobíte, tak vám to může sloužit fakt dlouho. Tak ať se vám daří, ať vám to hezky jde a kdybyste měli nějaký hotový výrobky a chtěli se nám pochlubit, tak budeme moc rádi, když nám pošlete fotku třeba na Facebook Lužánecký nebo na Lužánecký Instagram. Rádi si to prohlídneme. Tak se mějte krásně, ahoj!